Všichni řidiči kamionu řídí také osobní auto a umí se vžít do rolí těch dole. Ale řidiči osobních aut většinou kamion nikdy neřídili a nedokážou si představit pocity těch nahoře. Málo který řidič osobáku ví, že v této chvíli je pro řidiče kamionu téměř neviditelný. Když auto projede těsně kolem předku kamionu, je to velmi riskantní manévr. Ještě jednou totéž. Takhle jste vidět z kamionu. Ani při další verzi podobné situace nemá řidič kamionu přesný přehled o tom, kde se právě nalézáte. Pro takové případy mají kamiony soustavu zpětných zrcátek, která omezují slepý úhel na minimum. Objet kamion je přece jen bezpečnější. Ale ne každý náklaďák má tak bohatou výbavu. Kamiony nemají takovou akceleraci a nedokáží zastavit na tak krátkou vzdálenost jako vy. Nezneužívejte těchto výhod a hlavně jim nedělejte naschvál.